Příkazy pro kreslení vybíráme z menu Entity. Nejpoužívanější příkaz při tvorbě skic je přímka. Vybereme příkaz přímka, zvolíme vhodnou rovinu a začneme kreslit. Počátek naší skici musí ležet vždy v souřadném počátku, aby bylo možné skicu jednoznačně určit. Nyní naskicujeme přibližně požadovaný tvar. Pomocí příkazu inteligentní kóta a přidat vztah skicu plně určíme. Zpočátku modrá skica mění svoji barevnou informaci. Že je skica již plně určená, poznáme podle její černé barvy. Příkazu obdélník se užívá pro urychlení práce, protože jednotlivé přímky jsou už svázány vzájemnými vztahy. Na výběr máme několik možností. Obdélník s počátkem v rohu. Kliknutím levého tlačítka myši umístíme první bod a tažením myši tvoříme přibližné rozměry. Skicu můžeme plně určit kótami. Obdélník s počátkem ve středu, kdy kliknutím levého tlačítka myši umístíme střed uhlopříček obdélníka a tažením myši dotvoříme přibližné rozměry. Tříbodový obdélník z rohu nám umožní libovolnou orientaci obdélníka z vybraného rohu. A poslední možností je tříbodový obdélník ze středu, který umožní libovolnou orientaci obdélníka z vybraného středu uhlopříček. Příkaz rovnoběžník nám umožní libovolnou orientaci rovnoběžníku z vybraného bodu. Další užitečný příkaz je drážka. Umožňuje jednoduše naskicovat složitější řetězec entit bez jinak nutného použití vztahu. Kružnici můžeme vytvářet zadáváním středu a poloměru pomocí příkazu kružnice nebo umístěním tří bodů na obvodu kružnice příkazem obvodová kružnice. Kruhový oblouk můžeme vytvářet příkazem středový oblouk, kdy zadáváme střed a počáteční a koncový bod oblouku. Nebo oblouk třemi body, kdy zadáváme počáteční, koncový bod a bod na oblouku, který pak určuje poloměr. Příkaz lineární pole umožňuje kopírovat entity v řadách. Naskicujeme si například kružnici, zvolíme příkaz lineární pole a do pole vybrané entity vybereme naskicovanou kružnici. Zvolíme směr číslo 1, například v ose X, napíšeme počet instancí a zvolený odstup. Zvolíme si směr číslo 2 v ose Y a opět vyplníme počet instancí a zvolený odstup. Po zobrazení náhledu je možné některé entity vynechat. Obdobný je příkaz kruhové pole, který umožňuje kopírovat entity rovnoměrně nebo nerovnoměrně po kruhu. Naskicujeme si roztečnou kružnici a na ní kružnici o průměru 15 mm. Zadáme příkaz kruhové pole. Do pole vybrané entity vybereme naskicovanou kružnici o průměru 15 mm a do pole parametry zadáváme počet vytvářených instancí, například 6 kusů, a zaškrtneme možnost stejné odstupy. Potvrdíme tlačítkem Staniš se. Abychom nemuseli složitě kreslit symetrické skici, lze využít příkazu zrcadlení. Vybereme potřebné entity, ukážeme na osu zrcadlení a potvrdíme.